sezení sám hravě zastanu. Vezmu si na pomoc vitanu. Polévky a knedlík sáčku, rajský protlak na omáčku, co jen si zamánu. Práce bude jistě zbytečné, kdo zná těsto vinný paječné. Do hrnce dám hodně vody, ze špagety si strojím hodně, jsou prostě báječné. Dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás u dalšího pokračování našeho hudebně zábavného pořadu Přijďte k nám na večeři. Dobrý večer. Náš pořad je určen, ale to vlastně už víte, především těm, kteří se chtějí seznámit s méně známými kuchařskými specialitami, ovšem s takovými, které připravují kuchaři amatéři. A také těm, kteří mají rádi dechovku. A nebo cimbalovou muziku. No prostě vůbec hezké písničky. A protože my tady máme docela slušnou videotéku, tak vám můžeme nabídnout do každého pořadu několik písniček, zvláště pak ty, o které si nejvíc píšete. Naše videotéka nám umožňuje nejenom nabídnout vám hezké písničky, ale také představit, nebo alespoň připomenout hosty, které jsme pozvali na večeři. Ano, a my máme ještě chvilku času, takže vám je můžeme představit hned. Jistě jste poznali, že našimi dnešními hosty budou zasloužilý umělec Ilja Prachař a Stanislav Zindulka. Ladi, já myslím, že přicházejí. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte ahoj, dál. Ahoj. Děkuju. Nazdar, Stanislav. Nazdar, pojď do tepla. A než se naši hosté připraví, poslechněte si písničku. Thank you.
Tak, já vám dovážu zástěru. Děkuji. Jak se vám líbí? Dědeček na cestě. Ano. To je tam napsáno? Na cestě zbyl vždycky, ale dědeček je nový heslo u Pešce. Ty zbyl vždycky dobrá. Ty sluší ohromně ta zástěra. Já jsem tě viděl v mnoha kostýmech teda, ale tohle je jednička. No. Všem víš, v čem jsem nejkrásnější? V klobouku. Ne. No, já když si nasadím klobouk, já vypadám, jak když sedlák dobře prodá pšenici. Proto asi taky hraju pořád ty sedláky. Tak pustíme se do vaření. Pustíme se do vaření. Jaký pokrm dneska budeme připravovat? Enchiladas. To je mexické jídlo. Název je to vznešený. Do češtiny přeloženo jsou to palačinky plněné masovou směsí a zapékané. Já jsem to jedl v Mexiku, takže můžeme se pustit rovnou k vaření. Co k tomu potřebujeme? Ano. Krůtí prsíčka tu máme. Nakrájejí se na nudličky. Potřebujeme k tomu olej, říkám to hezky, že? Olej. Cibuli. Já dávám ovšem přednost pórku, to je moje specialita. Čili koření, kvůli ostrosti, sůl, pepř, tvrdý sýr strouhaný, sleduješ to, Stando? Hlavně se zájme. Kečup, ano, a palačinky. Pokud jde o ty palačinky, jsou to české palačinky, které se připravují klasickým způsobem, to znamená mléko, hladká mouka, vajíčko. Vajíčko samozřejmě. A trochu přisolit, panže, děláme na slano. Jinak v Mexiku samozřejmě se nepoužívají naše české palačinky, nýbrž takzvané tortillas, to je taky hezký. To zní hezký, dělám, ano. To jsou palačinky dělané z kukuřičné mouky. Pokud byste se octli v Mexiku, a přál bych vám to, protože je to krásná země, pokud byste se tam octli, nikdy si je nedávejte, prosím vás, nějakých podružných nebo podřadnějších restauracích, vždycky si vyberte takovou tu výběrovou jedničku nebo něco extra, protože jinak, a to by vás stejně stihlo do 3 dnů, vás postihne takzvaná Moctezumova pomsta. To je co? V Mexiku je takový nadbůh jeden, tomu se říká Moctezuma, to je bůh všech bohů, že ano? A ten trestal vetřelce vždycky tím, že když vstoupili na území, tak do 3 dnů byli potrestáni takovou zvláštní chorobou, při které je lépe. A tu nezískáte jenom jídlem, to získáte snad i z ovzduší. Je lépe zůstávat, zdržovat se tedy doma. Aha. Při WC, ale absolvovat to stejně musíte. Takže začneme vařit, ano? Na pánev dáme olej. Já jsem řekl pórek, dáme pórek, ano. Necháme krásně zpěnit a už to začíná vonět. Vonět, máš se na co těšit, ano. Musíme udržovat takhle. Barevně je to taky hezké. Masíčko. A trváte na tom krutím mase? Ne, může to být taky kuřecí, může to být taky svíčková, vepřová panenka prostě, minutkové maso, ještě jednou říci, ano, děkuji, ještě trošku přisolím, takhle, připepří, musíme to dělat pomalu, abychom si to zapamatovali, podívejte se, takhle, přidáme, tady napsáno chili powder. Kolik? Trošku? Trošku, já si myslím podle libosti, kdo má rád. Zase to trošičku takhle. Vrneme, ano. Tak. To hodně. Děláme to minutku. A za chvilku je náplň do palačiny hotová, že? Hotová, ano. Ty hodiny v řece laské, ty jsou bože cigánské. Ty hodiny v řece laské,
ty jsi Bože, cigáne Keca začva čtvrtá být, mocnou jsem od milej jít. Keca začva čtvrtá být, mocnou jsem od milej jít. Takže, přátelé, došlo k nejhoršímu. No. Budeme tam plnit, až se na co těšíte. Musí se to povést. Pozor. Takhle. Takhle. Hezky rozprostřeme. Sleduj, Stando, sleduj, budeš odměněn. Podívej se. A s láskou, hlavně s láskou, hezky zatočit tu holku. Je to. Ano. Víš, proč rád vařím? No, ty... Protože na rozdíl od divadla mi do toho nikdo nekesá. Tak promiň. Takže. A teď další úkon, prosím, sledujte. Ano. Ano. Vezmeme strouhaný sýr. Takhle asi přidáme, nebudeme šetřit. Že? Otevřeme kečup, to se někdy nepovede, Stando. Ale musí se to povést. A teď jde o to, jestli s tím se nesmí šetřit, ano. A teď to hezky promneme. To se musí dělat s láskou, jak se říká, nejde o to, co do toho dáváš, ale s jakou láskou to mísíš dohromady. To je přímo mše, to je pozdvihování, ano. Takže vezmeme. Je to nádhera, nádhera, máš se na co těšit. Jsi hubený, myslím, že stloustneš dneska. To se mi už daří. Nejvíc kalorický to nebude, ale za to to bude dobrý. Takhle, ano. Ono to vyšlo, děti, podívejte se. Krásně to vyšlo. Teď jsme na parádě. Tak to jsem tady ještě neviděla. No. A vezmeme a uložíme jemně s láskou do troubí. A necháme 15 minut péct. Za morem je bílá růža, já ju trhat nebudu. Miloval jsem švarné dívča, věc milovat nebudu. Miloval jsem švarné dívča, věc milovat nebudu. Thank you.
Tak přátelé, teď mi nezbývá, než se vás zeptat, jak vám to chutnalo, paní kolegyně. No, já moc palačinky ve své kuchyni si nevařím, ne, ale musím říct, že to bylo nesmírně zajímavé, to maso bylo báječné a hlavně to spojení s tím sýrem a s tím kečupem mě strašně chutnalo. Děkuji. Stando, to by muselo chutnat. No, bylo to vynikající, ale úplně smězničil. Ale Láďo, ty? A mě se vůbec neptej. Já jsem viděl, že jsi dobrý herec a že jsi taky dobrý kuchař. To jsem netušil, ale my musíme ještě splnit jednu hostitelskou povinnost a přivítat dnešního odborného poradce. Je jím vedoucí hotelu Družba v Blansku, Oldřich Pacel. Dobrý večer. Ale vám dáme samozřejmě slovo za chvíli. No, já se ti přiznám, že jsem nevím, co chceš říct. Tajně jsem škodolibě doufal, že mě svým kulinářským počínáním dáš spousty důvodů k jízlivosti, protože já jsem nám jedu dědek, ale vzácně vítr z plachet, byl to skutečně perfektní. Já jsem velice pyšný na to, že jsem si sebou vzal herce, který má tak evidentní talent kuchařský. Já jsem to tušil. Já jsem nejlepší kuchař mezi herci a nejlepší herec mezi kuchaři. No tak říká se to, já jsem tě ovšem viděl hrát a jsi dobrý herec, tvoje výkony jsou lahůdkové, ale ten kulinářský výrobek byl skutečně nejlahůdkovatější. To jsem já ti děkuju. Na to, že jsem herec, tak ta výslovnost je obdivuhodná. Protože já se například ve vaření vůbec nevyznám. Ty jsi nikdy nevařil? Ne. Jedno jídlo si musel někdy uvařit. Podívej, já jsem snivý člověk. Já toho sním strašně moc, takhle. Ale vařit neumím, já jsem vůbec takový, ty bys to mohl pochopit, já jsem skérkonoš, jo? Tam se to ty hraješ toho Trautenberga tak často pro děti, tak já jsem takzvaně podle našeho nářečí nešmasternej, podívej se, na co šáhnu. Krásné to slovo. Jsem, ano, nešmasternej, já jsem otvíral tady sifon, tohle tady to ti ani neřeknu, co jsem otvíral, ale každou chvíli, jak se něčeho dotknu, umím vajíčko na měko, perfektní čaj, perfektní kávu, to je všecko. Jinak zklamu, jednou mě nechali jenom ohřát noky doma. No tak to se nemůže snad zkazit. To by se zdivila. Z toho vznikla taková zvláštní hmota, taková koule, která teda se nedala jinak použít než k vrhání, nebo i k vrhnutí, ano. S tím se vyráží výkladní skříně, víš, takovýhle. To se nehodilo k jídlu, to se už hodilo jenom hodit. Ano, nic jiného se s tím dělat nedalo. A přitom já to teda právě protože rád jím, a vařit neumím, tak to strašně obdivuji. Takže já ti děkuji za kompliment. No, divím, že jsi u toho kuchaření nezůstal. Není všem dnům konec. Samozřejmě, copak. Ta tvoje krása má milá, jak růže rozkvetla. Švarný má Němcům hlavu už popletla. Ta tvoje v ústa má milá, jak růže červená. Chtěl bych je lípat každý den, tomu jsou zdvořená. Každá růže trení má, také někdy zraní. Často láska nám přináší zklamání. Každá růže první má, také někdy zraní.
No a teď vám povím něco, co vlastně souvisí s naším pořadem. To je trochu kulinářská záležitost. Ty jsi neměl sebou buchty? To skoro řekneš... Český Honza sebou neměl buchty. Ty skoro si řekl poentu, ale já to ještě malý. Já to řeknu celý. Já jsem odjel na ty zkoušky koncem června, měli se dělat až nějak na podzim. A já jsem byl právě po maturitním večírku. Otec mě zbudil, říkal, máš tady expres okamžitě přijímací zkoušky? Oni byli koncem června. Tak já ve vlaku jsem se učil monology, přijel jsem tam, tam byly stovky zájemců, to je tohle 51. rok, ještě byl přídělový systém potravinové lístky. Udělal jsem první kolo na tom rejdišti, čekalo se, to šlo všechno po sobě. Udělal jsem druhé kolo, to už nás bylo míň. A mezi tím skončil červen, začal červenec. Já jsem neměl potravinové lístky a neměl jsem co koupit. Já jsem začal mít strašný hlad. A přišlo třetí kolo, to už nás bylo málo, měl jsem trému, ale chuť. Bylo to v kulaté místnosti na tom lidišti. Předsedou komise byl Jiří Plachý, to byl vynikající. Ano, Párátko, tady měl to Párátko, že tam seděl Stanislav Neumann, Karel Heger, Vítězslav Fejraška, Vlasta Fabiánova, Evička Vrchlická, nebudu jmenovat dál. Skončil jsem to třetí kolo, ale to už jsem byl opravdu takový slabý, víš? Nenajedenej, jak jsem nenajedenej, tak do mě nic není. Čekal jsem na výsledek, jak to dopadne. Byla sobota, tenkrát v sobotu se dělalo, i na školách se učilo. Vyšel ven takový pomocník, říkal, tak prosím vás, přijďte v pondělí, dozvíte se, jak to dopadlo. A kdo ty zkoušky udělal, půjde na Vinohrady k tomu lékaři a podrobí se lékařské zkoušce a vyšetření, zdali je způsobili. A teď já jsem viděl, že to nevydržím do pondělka, ohladu. Tak jsem zaťukal a vlezl jsem do té místnosti, kde ta komise seděla. Říkali, co tu chcete? Říkali, promiňte, prosím vás, já mám strašně důležité sdělení a dotaz a prosbu. Já jsem z Indulka z Jilemnice. Říkali, to víme, prosím vás. No a tak se nezdržíte. Říkali, to je strašně důležité. Totiž oni došli potravinový lísky, už je červenec, já už jsem 4 dny ohladu. A oni se tak o sobě pověděli, říkali, to čekáte, jako že vám dáme svačinu nebo co? Říkali, ne, ale já jsem vám chtěl říct jenom jednu věc. Podívejte, já jsem tady už ohladu 4 dny. Teď mám čekat do pondělka, to jsou další 2 dny. Kdybych já věděl, že jsem ty zkoušky udělal, já tady budu ohladu ještě 14 dní, ale kdybych já takhle vyhladovělej slaboučkej se měl potom v pondělí dozvědět, že jsem to neudělal, já bych se zřítil. Prosím vás, nemohli byste mi to říct hned? Plachý se tak po mě díval, říkal, no tak pane Zindulka z Jilemnice, necháte nám chvilku na to, abychom se o tom poradili, my vám to tady ještě dneska oznámíme. Tak já jsem šel ven, nervy veliký, jde ten hlad k tomu, že? Za chvilku přišli, pan Zinulka z Jilemnice. Vešel jsem a teď tam seděla zkroušená komise. Vážný tváře, Plachý žmoulal to Párátko. A říká, tak pane Zinulka z Jilemnice, my pro vás máme velmi smutnou zprávu. My jsme se tady dohadovali o vašem talentu a my vám teda bohužel musíme oznámit, a to já už jsem šel do kolen, že tady budete muset do pondělka zůstat ohladu. Vy jste ty přijímačky udělal. To se mě spadlo, jsem si myslel, že mám vyhráno, ale neměl jsem, teď to začalo. Neděle ohladu. A v pondělí ráno na Vinohrady, to byl ještě soukromý lékař, jsem šel na tu prohlídku slaboučkej, červencový, nádherný, žavej den. A teď dole na Václaváku já vidím na Zlatý huse, nebo jak se to tam jmenuje, velká cedule, to bylo vzácný tenkrát. Na čepu Plzeň 12. A já jsem si vzpomněl na naši lidovou pranostiku z Kerkonoš, že pivo je tekutý chléb. Tak jsem si říkal, tak se konečně najím. Tak jsem si dal jedno pivo, bylo mi líp, dal jsem si druhý pivo a vyrazil jsem na Václavák. A teď to vedro, sluníčko, a nejenom jsem viděl, jak se... Ten Václavák ke mně strašně blíží z jedné strany, z druhé strany, pohyboval se. No nicméně došel jsem na ty Vinohrady zcela, možná našel jsem tu ordinaci, to byla normální malá čekárna plná lidí, tak jsem tam vešel a okamžitě jsem si to hrnul k ordinaci, samozřejmě pacient říká, kam jdete, prosím vás, my tady čekáme, říkám, promiňte, prosím vás, já jsem Zindulka z Jilemnice, já jsem udělal zkoušky na divadelní fakultě, na prohlídku, tady takhle mi ho říct, každý čekejte. Jenomže já jsem nemohl čekat, protože to pivo začalo působit silně, jo? Takže chvilku jsem teda čekal, pak jsem našel tu malou místnost, no a tam se mi velice ulevilo teda až do poslední kapky. A když jsem se vracel, tak už lidi říkali, vy jste ten Zindulka z Jilemnice, ano, máte jít dál. Tak já jsem vešel dál,
Taková dlouhá místnost, tak on si seděl takový starý lékař u stolu, ani se na mě nepodíval, říkal, sedněte si. On si sedl. On se postavil k takový tabuli, rozsvítili, tam byla písmenka, vzal ukazovátko, říkal, zakrejte si pravé oko a čtěte. Ta písmena tančila. Nádherně po těch dvou pivech. A toto, jsem říkal, B. Říkal, ne, to je A. Tady to. Já jsem říkal, co? Z. Říkal, prosím vás, člověče, vy vůbec nevidíte. Říkal, já vidím perfektně, pane doktore. Říkal, byl jste někdy u očního lékaře? Říkal, já to nemám zapotřebí. Tak ještě tohle, zase jsem se netrefil. Říkal, sedněte si tamhle do rohu, zakrajte si, prosím vás, pravý ucho a opakujte po mně. Já jsem slyšel jenom hučení, jo? A zoufale jsem mu chtěl nějak vyhovět, ale nic. Až najednou jsem začal, tak to átka, jo? Tak jsem říkal, pohádka. Říkal, ano, to mi tady říkáte už půl hodiny. Já jsem řekl, zahrát. Člověče, vy vůbec neslyšíte, co vy jste začít? Byl jste u nějakého ušního, teď vy vůbec... Já slyším výborně, pane doktor. Jak druhý ucho, zase nic. Kroutil hlavou, pak se podíval tak nostalgicky, kam si nahoru ukázal prstem na takovou lékařskou skříň. A tam stála šampuska taková, která se nepoužívá k pití, ale k něčemu jinýho. Jiný mu jen ukázal, říkal, moč. Tak já jsem vzal tu sklenici, šel jsem za plentu, tam bylo umývadlo a další zařízení. Jenomže já jsem se právě vrátil z WC. A při sebe větším soustředění a maximální vůli ani kapku. Zcela zahamben jsem se vrátil zpátky s tou prázdnou šampuškou, kdy odaný při oči. A říkal jsem, pane doktore, on to nejde. Říkal, pro Krista, pane, já jsem takový případ tady ještě neměl. Vy nevidíte, neslyšíte, ani vymočit se nedovedete. Co vy jste, prosím vás, zač? A teď šel blíž ke mně a najednou nasal, říkal, počkejte, aha, dechněte na mě. Aha, a cože vy to chcete dělat? Já jsem říkal, herectví, pane doktore. On říkal, tak to můžete. Takže tak já jsem se dostal dívat. Stando, dovol mi, abych ti poděkovala za překrásný povídání. A teď si poslechneme hezkou písničku. Na tom našem poli studa nečká vody, až ta voda vyschne, tenkrát budem svoji. Zdali ty mě miluješ. Já
chci, jo, už tě nemiluju, já tě nemám ráda. Já už tě nechci, já už tě nemiluju, já tě nemám ráda. Protože jsi fláma, flám ješ do rána, proto tě nemám ráda. Protože jsi fláma, flám ješ do rána, proto tě nemám ráda. Vyšívaný, já ti ho vyberu. Abys ho měl mílý, až půjdeš od jiný, to v neděli k večeru. Abys ho měl mílý, až půjdeš od jiný, to v neděli k večeru. A my teď poprosíme odborného poradce Oldřicha Pacelta, aby zhodnotil několika slovy kuchařské umění Ilji Prachaře a dnešní večeři vůbec. Velice bedlivě jsem sledoval výkon z povzdálí a musím říci, že v skutku jste odborník na slovo vzatý. Moc se vám dařilo a samozřejmě při mé degustaci mě to velice chutnalo. Mexické palačinky, i když je Mexiko velice vzdálené, nejsou nám zas tak dalece neznámé. I zde ve Velkém Mezříčí na gastrodnech se již objevily, ovšem pochopitelně v jiné podobě, s jiným druhem masa. Co se týče racionální výživy, tak to bych doporučil každému asi tak. Suroviny jsou tam opravdu velice výborné, kvalitní, ale co se týče množství, tak pro takové postavy, jako jsem já, půl palačinky nebo jednu. Já to tuším, máte pravdu. A pro ty ostatní už kolik kdo zvládne. Já si myslím, že to bylo velice chutné, velice dobré a mohu vám říci, že 100% se s tímto výrokem setkáte u nás na našem závodě v Blansku. My vám děkujeme za váš posudek, za vaše odborné posouzení. Děkujeme samozřejmě i našim dnešním hostům. A než se úplně rozloučíme, já tady mám kroniku receptů našeho pořadu a byla bych hrozně ráda, kdybyste se nám v ní zvěčnili. Došlo k nejhoršímu. Do kroniky. Už jsme historie. Vám, vážení přátelé, děkujeme za pozornost a těšíme se s vámi u dalšího pokračování našeho pořadu. Přijďte k nám na večeři. Naschledanou. Ženkerko, budem pít na zdraví, to vínko červené ze slunej palavy. Víš, že vínko chutná
nejlepší ze dřbána. Dnes budeme zpívat, popíjat do rána. Nalévaj, šenkérko, nalévaj bílého, potěší srdénko tvojeho milého. Víš, že vínko umí šohajkom čarovat. Dnes bude tě šohaj do rána. Svatbě nám budou.